Modernizace trati Brno-Přerov. 5. stavba. Kojetín-Přerov. Rekonstrukce úseku Kojetín-Přerov je jednou z 5 částí komplexní modernizace významného tahu mezi Brnem a Přerovem. Navazuje na 4. stavbu úsek Nezamyslice-Kojetín a na druhé straně na zrekonstruovanou stanici Přerov a hlavní tahy na Břeclav, Ostravu a Prahu. Dnes má tento úsek už nedostatečnou kapacitu a neumožňuje dosahovat cestovní rychlosti odpovídající 21. století. Hlavním cílem je tedy zvýšení traťové rychlosti z nynějších 100 na 200 km za hodinu a zvýšení kapacity a komfortu pro cestující. To bude vyžadovat zdvoukolejnění celého úseku, nahrazení všech 14 úrovňových křížení bezpečnějšími mimoúrovňovými, případně jejich zrušení a zavedení moderních zabezpečovacích systémů. Plánovaná stavba bude šetrná vůči okolní krajině. Kromě rozšířeného kolejiště budou nejviditelnější změnou nové výpravní a technologické budovy a protihlukové stěny v místech, kde trať prochází obydlenými oblastmi. Přibližně 17-kilometrový úsek začíná před Kojetínem, kde se úrovňový přejezd změní na podchod pro pěší a cyklisty a v rámci stavby bude vybudována část obchvatu města za rušené přejezdy. Ten urychlí tranzitní silniční dopravu mezi Tovačovem a Kroměříží a přitom zachová přístup do Popůvek a dalších míst v okolí. Nová výpravní budova v Kojetíně bude mít velkoplošné zasklení části pro cestující, která pohledově uzavírá plochu náměstí Republiky. Na hlavní bezbariérový vstup z přednádražního prostoru navazuje čekárna s prodejem jízdenek a dalšími službami pro cestující. Z čekárny vede východ na první nástupiště a krytý přístup do podchodu, nahrazujícího nynější lávku. Bezbariérový podchod bude sloužit i ke spojení s prostorem za stanicí. Nástupiště budou zastřešena lehkou ocelovou konstrukcí, vybavená lavičkami a díky nástupní hraně s výškou 550 mm umožní bezproblémový nástup do vlaku. Po levé straně od vchodu do výpravní budovy bude postaveno nové odstavné parkoviště, snadno přístupné z náměstí Republiky a Nádražní ulice. Nynější úrovňový přejezd a podjezd za stanicí směrem na Chropěně budou nahrazeny zmíněným obchvatem. A zůstane jen podjezd pro osobní auta a přístup vozidel integrovaného záchranného systému s jednostranným chodníkem pro pěší. Koryto řeky Moravy bude překlenuto ocelovou mostní konstrukcí s celkovou délkou 120 metrů. Trať v těchto místech překračuje také plánovanou cyklostezku, která by v budoucnu měla vést rovinatou krajinou z Kroměříže podél koryta Moravy až k oblíbeným pískovým jezerům u Tovačova. Za mostem bude vybudován nadjezd silnice vedoucí z Kojetína do Chropěně a dále do Přerova. Dále trať prochází přírodními památkami Včelínské louky a Záříčské louky. V rámci ochrany fauny se počítá s migrační prostupností a snížením hlučnosti díky novému železničnímu svršku. Samotná stanice Chropěně projde kompletní rekonstrukcí. Dostane novou výpravní budovu a parkoviště. Na nástupištích je plánována zvýšená nástupní hrana, umožňující bezbariérový nástup do vlaku. Na novou výpravní budovu navazuje zastřešený vstup do bezbariérového podchodu, aby bylo možné přes výpravní budovu nebo přímo přejít na 2 ostrovní nástupiště z přístřešky a dál až za kolejiště. Za stanicí trať překříží nový obchvat Chropěně. Ten vyústí v průmyslové části města. Nahradí zrušený přejezd do Tovačovské ulice a odvede tranzitní dopravu z centra. Obchvat zajistí také spojení s Troubkami a Tovačovem a město navíc plánuje jako vlastní investici sjezd z obchvatu do Nádražní ulice. Nynější úrovňové křížení trati se silnicí Vlkoš-Troubky bude nahrazeno 51 metrů dlouhým silničním nadjezdem. Železniční stanice Věžky se změní na zastávku se 2 vnějšími jednostrannými nástupišti o délce 140 metrů. Ta budou přístupná bezbariérově po chodníku navrhovaného přilehlého silničního nadjezdu. Na zastávce bude zřízen informační systém umožňující orientaci pro nevidomé. Kvůli potřebnému místu na nový nadjezd bude posunuta autobusová zastávka.
Nynější úrovňové křížení s místní komunikací u Bochoře bude v rámci zvýšení bezpečnosti přestavěno na podchod pro pěší a cyklisty a doplněno protihlukovou stěnou chránící jihovýchodní část Bochoře kolem Hřbitova a ulice Nábřeží. Také nynější přejezd u Lověšic se změní na podchod, aby se zvýšila bezpečnost přístupu k zahrádkářské oblasti podél říčky Svodnice. Kvůli zdvoukolejnění trati mají být v několika úsecích zabrány polní cesty, které ale budou plně nahrazeny nebo vybudovány nové, tam, kde to bude třeba z důvodu změny přejezdu na nadjezd. Mezi Bochoří a Lověšicemi se trať kříží s dálnicí D1. Pátá stavba končí v Přerově, kde se trať napojuje na přerovský železniční uzel a už zrekonstruované hlavní tahy na Břeclav, Ostravu a Prahu. V plánu je také rekonstrukce zastaralého lověšického podjezdu, spojujícího tuto městskou část se silnicí 55 Přerov-Hulín. Ta bude také součástí stavby. Rekonstrukce bude mít pozitivní dopad na životní prostředí, protože provoz bude výrazně tižší a trať po dokončení modernizace přejde na střídavou trakční soustavu. Jejíž vybudování i provoz jsou úspornější než současná stejnosměrná. Dalším přínosem je zvýšení bezpečnosti provozu díky zrušení úrovňových přejezdů a zavedení moderního evropského zabezpečovacího systému ETCS. Nejdůležitější výhodou ale budou kratší jízdní doby, což přinese pohodlnější regionální spojení do Zlína, Vyškova nebo Kroměříže, ale především výrazně rychlejší cesty mezi Prahou, Brnem a Ostravou. Úsek Brno-Přerov se totiž stane součástí transevropské dopravní sítě a jednou z prvních tratí v zemi s rychlostí 200 km/h.